No jo, ty brďo, dívejte se, teďka to je otázka. Teďka budem couvat, nebo já? Nebo nahoru někde. Tak sorry, to je krásná. Vás tak podcenil. A ti si zde, ty jste mohli mě prochlastat, že? Hadíra bude raz, dva, tři. Pozor! No. Díra, nedíra, furt se natírá. Furt se natírá, no.
Ne, ne, ne. To vrže. Ještě jsme v vodě? Nabere vodu, no.